Vítám vás u nového videa, toto je druhé video z hry Black Hawk Resus Mission 5 a doufám, že se vám toto video bude líbit. A jestli se vám bude líbit, tak zanechte like a odběr a jdeme hrát. Jo, a ještě hraju s kámošem. Ahoj. Jo, a ještě jedna taková věc, to bude takové kratší video. Takže tak. Kámo, na mě chce nabíhat trošku víc. Nedávám. Dobrý, jsem tu. So boring these days. Are they ever gonna attack us? Nic nešlo. Dobrý, volají posily, jdu dovnitř. Dobré, je dole. Jsou spíš. Se mi to nějak laguje. Můžu pro tebe přiletět, jestli chceš. Asi není třeba. Ty krásu, ty krásu, ty krásu. Nebo já tam stejně přiletím. Ne, no, jsem dole. Tak přijdeš na heliport? Že co? Přijď na heliport. Jo. No, tak to se moc nepovedlo. Já už to nastartuju heliport. Tak, nějaké věci mám, tak teďka jdu. Ty jdeš autem? Jo. Tak. Já poletím.
No. Už tam Já za jsem chvíli moc- budu. Podívej za sebe nahoru. Nice. Letecký doprovod. Co? Mě jedeš rychle, no. Nebo nemusíš. Mě zase sestřelili. No. Dobrý, zatím o mě neví. No, protože věděli o mě, že? At least the sunrise is Sakra, už ví o mě. Hm. Už i fajně volá ve vysílačce. Au. Dobrý, tu nikdo není, jdu na střechu. Ty krása, no ale tady jich už je hodně. Já za tebou přijedu. Jo, Borci se tu navzájem bodají nožíkem do hlavy. mm. Já tak jedeme 4. Teda dva borci si se bodali tím nožíkem, tak jedou se mnou. Mm. Slyším Helinu. Mám tady nějaké... Ne, to nejsou posíly, to je pravý opak posíl. No, Chci pomoct? asi zatím není třeba, hele. Kamu, jak to, že mají tak dobrý aim? To je nefér. Ten písnička to. Já tam jedu za tebou na akci a můžu tam pomáhat s snajpením, já mám tu svět. Mhm. 400 metrů od tebe. Tak jde se na věc. Projíždím mostem, pod mostem. Nebo v tunelu spíš. Mini. Jsi tam. No, Tak sejmují mě. No, mě taky zrovna. Mm. Já jsem neviděl a tam byla mína, takže... Tak lidi, toto bude pro toto video všechno. Doufám, že jste si ho užili a jestli jste dokoukali až sem, tak bych byl moc rád, kdybyste tam hodili like a odběr. Tak čau.